Čau, tak vás zdravím u dalšího videa. Dneska máme nějaký sekání zase. Okurková sezóna požní, obilí uklizený. No. Jsou tady nějaký kousičky, které se dají posekat po druhý, tak posekáme. Když tady jsem nesekal letos ještě, tohle to jsme nechávali, je takový kousíček jenom, nevím, myslivci si to asi s někým domluvili. Někdo jim to posekal, tak to, hej, přejedu, poslej mě sem, tak to přejedu. Jsem dojel, tak nepojedu na zpátek bez toho, aniž bych to posekal. Jaj.
jezdíme se 77, 45 a 165 polskou sekačkou Tadlen. Dítě ten jel lisovat někomu slámu se 70. Tak se právě domlouvali, že já tady zajedu.
hodíme tam trochu rákosí do toho. Kousíček hotový a teď přejdeme ještě na druhou louku. Teoreticky bych to mohl nechat zaplýt napřes.
necháme to dotočit. Nehet už mám skoro celý, tak bych ho tam nerad znova někam strkal ten prst. Psal, že tam nechává, fakt jsem to zkoušel a nejde to, takže nevím, jakou má sekačku, ale tahle ta polská od Stadlenu, s tou se mi jako s tímhletím krytem nedaří jet spolu s náhonem. Ale tady na severu Čech je hrozný sucho teda jako. V okolí Lovosic sucho, to se nepršelo tak 14 dní a předtím co napršelo, tak druhý den už tady práší ze země. Takže jako druhá seč na nějakých těch větších loukách, co jsme sekali, tam téměř nic nebude. Hlásili déšť, taky to posouvali asi třikrát. Nakonec už ukazují, že ani pršet nemá, takže
Je to smutný příběh s tou vodou. Jsme se transformovali na kousíček tady vedle. Vyrostl nám tady samý jatýlek, už je takovej zaschlej, tak
jsem jel. Protože to já zase poslouchám. Když řeknou, tak jedu. Dobrý katapult na kámen. Vyháknout. Tak asi takovýhle tady je sucho. Mají vedle tu Vojtěžku. Dělej to na zeleno, tak já tady mám samý kámen. Nevím, jak to nahrabujou. Nebo jestli sem někdo chodí tvé házet kameny od vedle. To sekat, ty vado. Abych klidně jako ještě... nějaký týden počkal, no. Posekat to úplně jako na konci srpna, ale...
nech takhle, to je dobrý, máš naštelovaný ty vole.
cink, cink, cink. Kosu. Kosa úplně na hovno seřízená. Jakmile se to někde zvedne, tak kosa vůbec nekopíruje terén. A mě honem, honem, honem. To jo. Že buď to jde, vole, hubou v zemi. Kameny.
moc nebaví teda. Možná kdybych to zmulčoval, tak... Myslím se, že u Vítě na kanále už se pomalu blíží k 2000 odběratelům. Tak doufám, že pro vás nachystá potom nějaký speciál. Když je tam tolik a tolik odběratelů, tak doufám, že nachystá něco speciálního, když si něco připraví. Aby to oslavil s váma se všema. Protože si myslím, že to je pro něj úspěch. Je spousta lidí, který dělá líp, zajímavějš. S dronem líp komentujou. Všechno komentujou. Hodinu vyprávěj, to fakt neumím. Nedokážu takhle komentovat, takže těší mě, že Vítě, co ty videa točí, s kterýma mu někdy pomáhám, že to má takovejhle jako zájem. 2000 lidí to už je poměrně dost, si myslím. Takže určitě bychom chtěli dělat minimálně. Já bych Vítě vydal, rád pomáhal a Vítě určitě taky bude rád videa dělat dál. Takže můžeme se zkusit nějak obzvláštit, no. Kdyby měl někdo nějaký tip, co by vás víc zajímalo, co byste víc chtěli vidět, tak určitě to napište do komentářů, nebo Vítěvi. Ať se o tom můžeme pobavit a něco vymyslet. Au. Tak takových kamenů tady nikdy nebylo. Od doby, co vedle jezdí s hrabačkou a mají to nastavený, že vyhrabou i krtka 2 metry pod zemí, tak my tady máme samý kámen na té louce. Vidím s vám nějakou jako takovou přímou úměru mírně. Budu na služební cestě, takže jsem jim to posekal, ale uklízet to bude táta s Vítěou. Tak jsem zvědavý, jestli zkusí vytáhnout náš novej nahrabovák, au, který teda jako na tuhle tu louku je zbytečně velký. Ale zase proč ho nevyzkoušet? To nevím, jestli Vítě bude ještě nějak ukazovat, ale kupovali jsme tu k tomu OZ4
Tak jsme kupovali ještě SP4. Viděl jsem pár videí, myslím si, že to jako makalo docela pěkně a myslel jsem, že ten mechanismus bude takový jednoduchý, podobný, nějaký jako kompatibilní díly třeba i s tím obracákem, takže Vítěz se tam jel s tátou podívat, protože já jsem byl nadovolený a hned se domluvili, že ho koupí, no tak úplně tak jako kompatibilní s tím obracákem ty díly nebudou, je to tam jiný mechanismus, ale říkám, to, co jsem viděl na těch videích, tak ta práce se mi líbila. Vítě taky to viděl naživo, jak to tam makalo, pouštěl jim to, takže uvidíme, no. Přece jenom na ty větší kusy, když jsme letos hrabali skoro 8 hektarů v kuse OSPčkem, tak to jsem jako myslel, že se tam z toho zblázním. Na čas, na paliva, takže chtěli jsme zkusit něco většího. Tak uvidíme, jestli Vítěz s tím už udělá nějaký video teď. Nebo jestli budou čekat až na mě, ale já jsem na služební cestě, takže bohužel. To je teda v tom vinařství, kde jsem se byl podívat na tý louce, kterou jsme sekali tu hektarovou mezi prvníma, tak tam je teda tráva vyšší, jak tady. A ještě jsem si říkal, že s tím ještě počkám, než to posekám.
jedou, jsem si říkal, co to je za traktor. Takovej fešácký.